Dámy a pánové, naším prvním hostem je Vasil Fridrich. Dobrý večer. Tak skromně, jenom tak jako pro začátek. No. Vasil Fridrich, a to možná ho znáte všichni, ale možná nevíte, že se narodil 8. května, a což je státní svátek právě proto, že se narodil. Je to tak, ne? No je to tak, no já myslel, že to bude ještě dál, ta charakteristika. Ne, no tak, ale že jako kvůli vám, že se to slaví, to je hezký, že? No to je sice dobrý, že mám ty narozeniny na státní svátek, ale se svátkem, jako takovým, se jmeninama, jsem měl strašný trable, protože za toho režimu, který byl zločinný a ošklivý, ale měl jsem v něm svátek, protože měl jsem svátek 14. června, bylo Vasila. A po sametové revoluci zjistili, že to jméno je drobátko ošklivé, tak ho vycvrkneme z kalendáře, už tam nebude. Takže jsem nebyl vůbec, absentoval jsem v kalendáři a pak se někomu zřejmě zžalilo Vasilů, a žena asi moc není, ale zřejmě došel nějaký žal u těch tvůrců kalendářů a tak zjistili, že by nás mohli někam přiřadit na takové to nedůstojné místo, jak je ten den. Tam má někdo první svátek a pod ním se vyroluje taková ta dlouhá řada různých jmen, takových těch minoritních, divných, obskurních. No takže já jsem někdy 2. ledna, je Karin, něco a pak je tam Vasil, takže svátek zase mám. No, ale mám z toho velký úraz, takže státní svátek na narozeniny je dobrý, ale s těma jmeninama je to bolest. To je slabší. No, jak jsem říkal, vy jste herec, ale pocházíte ze zubařské rodiny. Ano. A kde otec, všichni tři bratři a dokonce i některé manželky bratrů, všechno to je zubařina? Ano. Jedna je neonatoložka teda, ale ty dvě jsou zubařky. Takže vy jste se nebál zubaře nikdy? No, já jsem moc neměl důvod, tak on se člověk asi bojí tatínka normálně, protože se rozhněvá, ale to nebylo kvůli profesi, to je kvůli tomu, kvůli sociální roli v té rodině. A takže zubaře jsem se nebál, já jsem naopak to považoval za výhodu vždycky, když se šlo na takové ty školní prohlídky zubní, tak všichni museli k tomu školnímu zubaři, třásli se tam a já jsem šel za tátou. Nemusel jsem na tu školní prohlídku. Za tátou do práce. Mm-hmm. Jo, a takže to máte dobrý, ne? U bráchu, ne? Chtělo by se říct, ale jak dobře víme, kovářova kobila chodí jak? Chodí většinou bosa. Takže... Co mě? Ta osmička tam pro něco... Ty nemám už osmičky. Já jsem ji vlastně ani neměl, takže je logický, že nemám. Já taky nemám. Ale no, nebylo to vždycky úplně precizní. On to nerad tatínek uslyší, ale když se o mě starali bratři, tak já jsem měl nějaký problém se sedmičkou, přijel jsem do Brna, kde oni teda působí oba dva a já jsem si tam sedl, říkal, jo, máš to nějaký rozštíplý, tu sedmičku? A teď se takhle koukali, no, někdy říkali, ale byl to předvánoční čas nějaký. A říkali, víš co, ono, na svoboďáku je svařák, kašlem na to, půjdem tam. Takže takhle to jako vyřešili, že se na to podívali, diagnostikovali, pak 7 let se nedělo nic a teď se mě na to, musím říct, teďka na podzim zase znova podívali. Takže takhle intenzivní péče probíhá v rodině zubních lékařů. Počkejte, ale vy jste, mě napadá, vy jste v jednom seriálu nejmenovaném byl zubař. A proč zubař? Nejmenovaném? Že jsem zapomněl, jak se to je, ale tam jste dokonce hrál snad viceprezidenta stomatologické komory, nebo tam jste byl jako vejš než všichni vaši příbuzní, ne? No, ano. A to furt ještě hraju, ten v tom seriálu, o kterým nebudem mluvit, jak se jmenuje. Ale když vyběhnem ven na ulici, tak vám to můžu říct klidně. Jasně. No, jako... To zase si klidně můžem říct, no. Jo, je to tak. Takhle těch seriálů dneska budeme mít víc, který nebudeme jmenovat. Dostačíte na blbý televizi, ale jedno. Ale, no a tak tam jste byl jako nad ním, ne? No furt jsem, říkám, že pořád jsem, to stále trvá, no. Ale jako, že jste byl jmenován. No takhle, já jsem měl pocit, že když jim to řeknu, že jsem subordinačně nad ním, že to na ně nějak zapůsobí, ale nestalo se nic. Oni mě berou rezervovaně, ale že by ze mě měli nějaký respekt, tak to úplně ne, no. Přitom, abyste mohl zbavit licence. No nic, ale pokud vy pocházíte, nebo vaše zubařské kořeny sahají až k vesničce Vracov, říkám to správně. No, do Vlkoše, to je vedle. No, ale jako s Vracovým jsme... A tam odtaď pochází jeden slavný, no pocházel slavný herec, Josef Sommer, je tomu tak? A Věra Galatíková tam učila ve škole. No a vy... Na základce. Takže pak chápu, že jste musel být hercem. No, myslím, že ta příčinná souvislost není úplná. Já jsem se narodil v Uherském Hradišti a ten Vracov je vedle Vlkoše, což je rodné město mého tatínka, ale když už mluvíme o panu Sommerovi s veškerou a dokonalou úctou, protože podle mého soudu to byl jeden z nejmodernějších herců té staré generace a mým přáním vlastně kdysi dávno bylo ne nějaké role nebo nějaké úkoly nebo něco takového. Chtěl jsem si zahrát s panem Sommerem, což se bohužel nepodařilo, ale vlastně některé sny jsou lepší, když jsou nesplněné.
A když se vrátím k tomu Vracovu a Vlkoši, tak moje babička učila pana Somra taky na základce. Nebo v té Měšťance, nebo v té... Jo, takže vlastně herec díky vaší babičce se dá říct. Myslím, že na to měla mimořádně velký vliv, no. Ano. No. Podno podle toho, co mu dávala za známky. No tak, jestli se Josef učil dobře, tak dostával jedničky. Ale babička byla přísná, to je pravda, no. Jo, jo, jo. No, no, no. Spousta herců jde třeba kvůli matice, že jo? Na konzervatoř, na domu. Já šel až na vysokou školu. Já vím, já vím. No, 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 no. A proč jste to neskusil? Nebo já vím, že jste to zkoušel na konzervatoř, ale tam je nějaký problém. To je podle, teda opravdu. Jo, zkoušel jsem to na konzervatoř, ale protože jsem měl takovou drobnou výslovností vadu, tak na konzervatoři v Brně mě řekli, že počkejte. To je kravina, abych byl herec, protože je to kurva slyšet, no. A v kterém to bylo roce? V roce 90 to bylo. No to bylo... Tam žádný her není, no. Ale... Chtěl jsem vám vyhovět něčím, ne, ale v tom roce to bylo celkem trendy. Takový populární. Bylo. Bylo to intenzivně trendy v té době. Vlastně jsem si říkal, že by byla škoda se toho zbavovat, ale pedagogové na ten konzervatoři měli jiný názor a já mu rozumím a tak jsme se rozhodli, že se toho nepříjemného R zbavíme, což nám ale bylo k ničemu, protože druhý rok ten obor neotvírali. Aha, takže vy jste se musel pokorně dostudovat R a šel jste na Gimple. Ano, ano, ano. No ale potom teda to zkusil na to herectví? Jo, zkusil. Pak jsem to zkusil až na vysokou školu teda. Zkoušel jsem to vlastně i do Brna, i do Prahy a v Praze byly ty přijímačky dřív hotové, tak jsem už do Brna dál nešel. Není to žádné opovrhování proslulou Janáčkovou akademii muzických umění. To tady říká každý ten zvláštní. A ne každý přitom žertuje, když to říká, ne každý to myslí vážně, ale ne, tak byly dřív, zkrátka to závěrečné kolo přijímaček tady v Karlově ulici na Damu bylo dřív, tak už jsem tam pak jako nešel, no. Chápu, a dobrý, ne, na Damu. Skvělý, že jo, skvělý. Jo. No. Jak no. Na začátku studií rovnou podmíněčně vyloučený, ne? To, no, to já jsem rád, že sedíme tady ve Švandově divadle, protože... Ano, to za to mohlo. Člověk, který tady šéfuje, Dan Hrbek, můj kamarád, tak ten vlastně mě potkal ve škole, když jsme byli ve druhém ročníku, myslím, a říkal, nechceš s náma jít do Dánska? My jedem do Dánska s divadlem, takže bys tam jel s náma. A mně to připadalo jako skvělý nápad, tak jsme do toho Dánska odjel s nima a nedošlo mě, že bych vlastně měl být ve škole, anebo že bych to měl někomu možná říct a nikdo o mě asi 10 dní nevěděl a my jsme zrovna v té době měli zkoušky herecké. Nebylo to úplně ohleduplné vůči ostatním spolužákům z ročníku, ale tak pak to vlastně vyřešili tak, že mě podmínečně vyloučili a nikdy mě vlastně nevzali zpátky, protože tam došlo ke změně děkana. Takže ten, který mě vyloučil podmínečně, tak odcházel a ten nově příchozí už mě nevzal. Čili ale... jste do dneška podmínečně vyloučený? Já jsem do dneška, i se malinko cítím vlastně pořád podmínečně vyloučený, no. No. Někde ta podmínečka vzadu pořád jako dlí a tak si dávám strašného majsla na všechny studijní přešlapy. Jasně, takže školu jste úspěšně udělal, no a pak následovala různá angažma. Dneska jste často k vidění v Činoherním klubu. Mm-hmm. A Linda Vista, Kati a nebo Macbeth. Mm-hmm. Tam hrajete s takovýma, byli to spolužáci, nebo znáte se už od školy, ne? Myslím, Ondřej Sokol a... Oni byli vejš, oni jsou mnohem starší než já, jakkoliv vypadáme, že jsme na tom zhruba stejně, tak kluci jsou o lán let starší než já. My jsme se potkali na škole jenom tak stopově, oni vlastně končili, že já jsem začínal. Teď nevím, jestli se to neobrátilo, že oni začínají, když já končím, ale... To vy jste protečně podmínce, takže platí. No, takže jsme se potkali, ale jenom částečně. Úplně jsme jako spolu na té škole nestrávili moc času. Tak dneska to vy nahradíte v Činoráku. Jo, a taky v kultovním filmu Krásno, které oni společně... Co? No dál. No ne tam, jak jste to režíroval Ondřej Sokol, který to i napsal, a hráli tam s Martinem Fingrem a vy jste tam nějak, pane režiséra, fackoval strašně. Ale to bylo ve scénáři, to nebyla nějaká moje vlastní vůle, že by mě... Tam nebylo napsáno, rozčiloval... jak má být intenzita. No, my když jsme já tam... Já ten scénář viděl. Přijeli večer před tím dnem natáčení, tak Ondra mě přišel pozdravit a říkal, ty jo, já jsem tě dlouho neviděl, jsem ti tam napsal takovou facku, možná jsem to trošku přehnal. A pak jsme to točili, tu scénu, kdy, takový výslech, kdy Ondra, ale oprávněně dostane facku, páč je neskutečně drzí, že jo. A já mu teda mám jako policista, což je pro mě netypická role, to já mám policisty, takže mu mám jen ubalit. A tak si říká člověk, tady je to kamarád, milej kluk, a tak to přece jako neudělám až tak intenzivní. Tak si mu tak jednu takovou jako normální, výchovnou, jsem mu šoupnul. A on říká, díval se na to na monitoru, říkal, to je Máro, musíš víc. Říkal,
dobře, jak si to řekl režisér, kolega, jasně. Tak já mu tam uvalím víc. No, pak jsem mu teda dal víc a on říkal, to je furt málo, neboj se, pořádně mi na kurz. Tak jsem se nebál a pořádně jsem mu i nakouřil a v tu chvíli jsem měl strach, že mu zlomím tu hlavu, že jako, kdy dopadla ta dlaň na tu tvář, tak to vypadalo, že to tak zarotuje ne jak sova, která udělala 180, ale že mu to opravdu se to otočí několikrát a po této klapce Ondřej mlčel. Podle mého byl spokojený, že to ano. Cíl toho, no, takže to dopadlo dobře, no. Sfackujte si svého režisera. Ano, to je krásně, ale tak, no. To, tak vůbec máte trošku jako životní kredo. Já tady mám jednu fotografii s již zmiňovaným vaším kolegou. A... No. To je váš... To je z toho seriálu, právě. No a to je váš nadřízený umělecký, činoheráku. Ano, Martin Finger ano, umělecký ano, šéf. Ano, Martin Finger. A má tam monokle, si to dobře vidíte. No, no. To jste taky zbyl. No, on si začal. Jo, takhle. Začal. To bylo po generálce jednoho představení a on na mě zautočil, já jsem mu to vrátil a pak jsme se udobřili na baru a z toho je ta fotka tady. Tak to je vlastně ideální, takže si můžete... Je. Máme tam velice přátelské prostředí. Tak ono ve Smečkách to je jeden hampej za druhým, takže on člověk, jak vlastně kráčí do toho divadla, tak nasaje tu atmosféru z těch podniků, které tam červeně svítí na celou ulici a pak vlastně nemá daleko k takovému razantnímu kroku, no. Jo, to se... Ne, je to ze seriálu. Ne, to je, no, ne, tak to přiznejte, vidět ta výchova Ondřeje Vodchýho. Jakože... Že to řešíme ano, razantně. Ano. Nikoliv domluvou, ale... Ta přichází až potom. Jo. No, jinak to máte dobré vztahy, že jo, takhle. Ano, máme. Ne, opravdu, ale já jsem zjistil, že já jsem byl dlouhá léta, i tady jsem byl v angažmá ve Švanďáku, pak jsem byl dlouhá léta v Městský divadle Pražských, kde jsem byl taky mimořádně spokojen, ale pak jsem šel na volnou nohu a zjistil jsem, že potřebuji někde být doma a tak jsem tak přemýšlel, kde bych nejradši byl a zjistil jsem, že takové to domácí, rodinné prostředí mě vyhovuje a tak jsem šel do toho činoheráku a jak vidíte, tak nám to krásně funguje. Jo, moc hezky. Mm. A tak vy jste toho spolu nahráli dost a ještě v jednom seriálu z 90. let jste spolu hráli policisty. Ano. Vy jste někdy byl třeba v takovém Discolandu Sylvie? Se podívat? To je tehdy? To je zajímavá taková, možná teda zajímavá, doufám, že zajímavá záležitost. My jsme byli na projekci nějakého jiného seriálu. Tady jste mluvili. A tam se mi nějaká novinářka toho říká, prosím vás, a Ondřej, cokoliv byste ho vzal do Discolandu? A já, co, jak, kde já se mohu vzít? No on říkal, že byste byl buržoázní dítě a že jste měl peníze na škole a já říkám, jaký buržoázní dítě, prostě v obyčejné zubař a knihovnice, kde bychom vzali prachy na Discoland, že jo. A tak on někde si dělal legraci z nějaký novinářky a řekl jí, když se asi blbě ptala už, protože pokládají se i hloupé otázky, to se stává v některých rozhovorech, tak jí řekl, že jsem ho tam vzal tehdy ve škole, kde jsme se téměř nepotkali, že jo. A tak já jsem to pochopil v zápětí, že to je legrace, tak jsem mi říkal, že ano, že jsem ho tam vzal, že jsme tam tehdy přijeli asi se 40 prostitutkama na velbloudech a že to byl velice zábavný večírek. Já jsem Discoland Sylvie viděl jako student jenom z dálky. Musíme počkat vždycky. Asi nějaký pamětník zřejmě. Jsme se tam viděli, nevím, jestli jste byla s velbloudama, nebo... Nebo tam někdo taky krmil toho krokodýla, že jo? Ano. A já, shodou okolností, můj kamarád, kterého jsem stěhoval ještě s Matějem Hátkem, tak ten bydlel přes ulici. A my jsme tak mlsně chodili okolo toho Discolandu Sylvie a říkali jsme si... Je to pamětnice. Řekli jsme si, že budeme říkat, že jsem tam nebyl. Děkuju, jo? Tak jsme chodili okolo, ale bylo to prostě hold pro jinou společnost, než pro studenty NAMU, který mají hluboko do kapsy, no. No a zase někdy museli brát tu inspiraci, no. Ale mimochodem tam máte nádherné kostýmy v tomto seriálu, který se odehrává mimo jiné. V těch 90. letech. Ano. No je to trýznivý pohled, když na kostýmové zkoušce si jdete obleknout tu věci do vlastně historického seriálu v podstatě a teď zjišťujete, že jste to všechno nosili, tyhle ty věci. Včetně různých svetrů třeba z Rakouska, jo, které v té době vypadaly, že jsou báječné. A do toho se oblíkne kolega, který normálně vypadá inteligentně a jako švihák. Normálně. A když se oblíkne tohle, tak vypadá jako blb, opravdu.
A začnete pochybovat o tom, jestli když jste dívkám v 90. letech něco šarmérsky vysvětloval a měl jste na sobě tyhle ty věci, jestli už tehdy si říkali, bože, co to je za klauna, nebo jestli to je až dnešním pohledem jako zpětným si říkáme, co jsme to na sebe vůbec... No, když se sejdeme za pár let, řekneme si, jestli tohle je taky úplně v cajku. Ale ty dívky se nesmály, oni to měli taky na sobě. Ty pánský věci. To až ráno vždycky, když odcházel. Ty divný svetry, pro který jsme jezdili do Rakouska, měli jsme pocit, že... A ty saka s širokými rameny. No nic. Nepojďme nespomínat. Ale vy jste říkal, policajtů bylo hodně. Já si mám to taky v miniserii Metanou. Tam jste se dokonce skamarádil s tím člověkem, který byl před obrazem. Ano, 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 ano. Dokonce vám jako si píšete na Vánoc nebo k novýmu roku? No dokonce mě poslal, protože hráli jsme s Martinem Fingrem taky, takovou dvojici detektivů, která vyšetřovala takovou tu velkou metanolovou aféru, která byla. A měli jsme, což byl mimořádný bonus, k dispozici, oba dva ty vyšetřovatele, jejich předobrazy jsme vlastně my hráli. A ten Roman Málek, který to vyšetřoval celou tu věc, tak jsme se jako skamarádili a on tam za náma jezdil. A dostal jsem od něho k Vánocům taky takový hrníček, útvar, teď se jmenuje jako hospodářské kriminálky. Takže vždycky, když si ráno do toho vařím kafe a napadá mě, že bych udělal nějaký malý daňový úniček, tak se na to podívám a říkám si, ne, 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 kde pak, tam jsou chytrý kluci, to nedělej, chlapče. A je to nesmírně milý člověk a bylo to mimořádně hezké setkání s ním. A co bylo teda trochu pozoruhodné, že Lenka Santo, která napsala ten scénář, tak vlastně toho věděla než ty kluci, protože oni občas byli na place a říkali, tady to bylo tak a tak a tak. A Lenka říkala, ne, ne, to vy si blbě pamatujete, protože to měla nastudované daleko intenzivněji a oni mezi tím řešili spoustu jiných kauz, takže ona byla vlastně s tím obeznámená víc, takže už je pak začala štvát, že toho ví víc než oni. Ale... Taky nehodili na den, nějakou na něho úlili. Tak si je trošku prošťourili, no. Jasně. No krásně, já tady mám ještě ukázku z toho, co teďko má premiéru. Mm-hmm. V zásadě v těchto dnech tam... Je to s Martinem nebo ne? Tam hrajete s jiným mimozemšťanem nebo tady s Prachařem? Jak se s ním hraje? Já jsem něco viděl, to můžeme jmenovat. A v jednom pořadu na Primě. Ano, to bylo u vás tady, ano, to je pravda. Já to nevlastním zatím, ale. Zeptám se, jestli má nějaký plány na ten rok, ale jak se s ním hraje? Tam jste měl nějakou hezkou debatu. S Kubou, no skvěle. To skvěle. Jsem říkal úplně tam tehdy. Říkal jsem něco jiného? Tak to bylo asi v rámci té situace a člověk jako se ocitne někde, kde se třeba necítí komfortně, řekne něco, co ani takhle nemyslel, že jo? Jo. Jak jsem ho trošku znectil, myslíte? No. Jo, ne, tak bylo to, to jsme tak jako žertovali, špičkovali jsme se, ale bylo to teda zajímavý, bylo to v Máme rádi Česko, to můžeme říkat. To můžeme to, skvělej pořad. Který, mimochodem, opravdu mimořádně skvělý, asi to všichni znáte, ale dělají kluci Libor Bouček, Vojta a Kuba, ty hrajou ty kapitány, nebo dělají ty kapitány a mně přišlo dobrý, jak se oni tak navzájem jako popichujou a jsou k sobě takový jako ironický a takový příkrý a tak jsem si říkal, jo, tak to můžu udělat taky a tak jsem jako se tak trošku obul do Kuby, protože se známe a můžem si to, myslím, jako v soukromí dovolit a teď takový ty publika, který jsou tam ty velký, tak udělal taky, proč tady tenhle pán ošklivý říká o našem Kubovi takový ošklivý věci. A zjistil jsem, že teda nemůžu žertovat na jeho účet, že to jako to publikum nenese úplně libě, no, takže... Tady můžete, jsem toho, tady někdo Prachaře má rád. Pak už jsem to nechal. Ale pravda je taková, že já se s Kubou vlastně znám dlouho, protože s jeho maminkou jsem hrál a tak vlastně se jako známe. A bylo pro mě nesmírně příjemné překvapení, jaké je to velký profesionál a jak neremcá, což u některých kolegů, kteří... by mohli vlastně, nebo zažívají podobnou popularitu nebo slávu, tak se člověk u nich toho nedočká, protože třeba v tom filmu měl líst do takového rybníku, bylo to napsané v době, kdy vypadalo, že bude teplo a pak najednou, v květnu najednou bylo asi minus 60 a museli jsme to natočit a on bez remcání lezl do té úplně studené vody a pak teda usnul únavou a měl horečku, ale bylo to jako vlastně... Byl nesmírně statečný, takže já opravuju tam to tvrzení, co jsem měl, že je jako mizerný, ale je statečný. No. Tady to střihneme kolem toho zmínění. Jak se vám hrálo s Kubou Prachařem, je mizerný, ale statečný. Dobrý. A pak by mohly jít reklamy teda, ne? Ne, to pak dáme do Blesku na druhý den. Jo, takhle, ale, jo. Tak, Friedrich si nedal pokoj, opět útočí na Prachaře. Ano. Jo. Friedrich, dvojtečka, Prachař je mizerný.
Kubo, no. Ty víš, že já to tak nemyslím. To už netočíme. Ale... Ne, ale tak samozřejmě je to sportové. Stejně jako vy, že jo? Vy jste taky byl jako vášní výsledek. Hory milujete, no to jo. Létě v zimě. No. A taky jinak jste se oddával různým sportovním aktivitám. Oddával, opravdu? Tak tenis třeba. No jo, ale kdybyste mě viděl hrát, to je spíš jako srandovní, než že by to kůň, bylo... Kůň, šerm. Kůň, šerm? Jakože kůň, šerm je ne. Ne, jakože kůň, čárka, šerm, čárka. To já nevím, jak to děláte. Dobře, ale to se píše do takových těch dotazníků, jakože co všechno umíte, tak tam napíšete všecko, že jo? Pak se to když tak doučíte a ono to vypadá dobře v tom dotazníku, že jako říkají, jo, ten umí skvěle angličtina, francouzština, ruština, že jo, pasivně, aktivně, něco, něco, kůň, šerm, blbosti, že jo, chůze, dozadu, nevím, kotoul na pevné podložce, všechno tam vypíšete, no ale jako, ono to úplně pravda, jako. No tak to je dovednost, ne? Že se ta pevná ponožka. Podložka, říkám. Pevná ponožka, to je taková ta, co je jako... jo, co se dá postavit do rohu. No, tak to chci jenom říct, ano, že to se... zpátky radši. To se toho jakoby dá nalhat hodně, že papír snese, nebo internetový formulář snese toho hodně, ale člověk tam nemusí říkat úplně pravdu, si myslím. Stejně jako v různých debatních pořadech se nemusí říkat vždycky úplně pravda, že jo? Ne, to my se stříháme, aby to byla pravda. Teď. Jo. No ale takže sportovec velikej. Ten tenis teda, to mě mrzí, já jsem dostal od syna minulý Vánoce, jsem dostal, vlastně už před minulý Vánoce jsem dostal tenisovou raketu. Ale krátce před Vánocema jsem si zrakvil úplně rameno, takže jsem ji ještě neměl v ruce, tak já stejně rok nehrál. Ale Míša Dlouhý, můj kolega a kamarád, na mě moc těší, že si zahrajeme. A já radši budu mít to rameno ještě hodně dlouho zrakvený, abych s ním nemusel hrát, aby mě nemusel znectít. Vy jste nevyužil loňský dárek, takže... Takže jasně, když vám to dítě dneska zabalí k Vánocům, tak jako... No, to no. Se dá repetovat, no. Ano, to se dá repetovat. No, no. Když jste zmiňovali Švandovo divadlo, vy jste tady hrával se svou ženou? Jo. V společném představení? Scény z manželského života? Jo, krátce jsme to hráli no. Spolu, no, no, no. A to je hezký, že jste se sem chodili hádat za peníze. No, tak je to lepší než zadarmo, že jo? Ne, tak to jasně. No, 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 no. A to byl vždycky, to... když to někdo honoruje, tak vlastně člověk se cítí líp, no. Ty hádky. Ale jste se, když vaše žena taky herečka, že jo? Ano. A krásně v Dubbing Street, kdo si tam vybaví takovou tu akurátní překladatelku, mm-hmm. Tak to je vaše žena. A vy jste se seznámili kde? My jsme se seznámili, no tak kde se seznámili herci, no ještě? Jako... se seznámili v divadle, no. To se seznamují herci většinou. Ne, nebo většinou tak oni... Vlastně herci nic jiného nedělají, že jo? Jako vlastně jsou furt v divadle na natáčení... Pak jdou někteří do baru a domů, no. Takže vlastně těch míst, kde se dá seznámit, je hrozně málo. Takže vám nic jiného nezbylo vlastně? No, nic jiného nezbylo, no. Takže, ale tak dobrý, jako 26 nebo jak dlouho spolu? Dlouho jste spolu? No, no. Ano. A dál, co to máte ještě? A, že spolu máte syny? Jo, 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 tak to platí. Dobře, nevím tady hrát, kdo to platí, ale Šimona a Jana v uměleckých šlépějích se vydali. No, ten starší jo, ale naštěstí, navzdory tomu, že si vyzkoušel to hraní, tak k herectví má takový zdravý, něžňoučký odpor a je to filmový režisér, nebo respektive bude, studuje na FAMU filmovou režii. Když na ní budete hodnej, tak vám bude dávat role? Už dal, musel. No, no. Ne, hrál jsem v jednom jeho školním filmu, ale to jenom z toho důvodu, že jsi tam obsadil mýho tatínka, který, jak dobře víme, všichni je. Zubař, děkuju. A, no jenom, jestli jste dávali pozor od začátku. A zubař není herec. To víš, že jo. I když herec může být zubař, to zase jako platí. No a já jsem... Na mě teda hráli zubaři strašné věci. To nebude bolet. Připlacení? Jo, takhle. Jo, jo, jo. Mluvím ještě o socialistickém zubařství, to nebude bolet, otevři pusinku a kecali vždycky. Mm-hmm. No a protože jsem si říkal, jinak bych mu do toho nemluvil, do toho obsazení, jo? Aby tam táta měl někoho u sebe, koho zná, komu důvěřuje, tak jsem do toho obsadil sebe a Matěje Hadka, aby tam měl někoho blízkého. Takže hrál jsem v jeho filmu školním, ale víceméně jsem se tam vnutil, no, takže... To nebylo úplně dobrovolné obsazení. Mm-hmm. No tak uvidíte, až bude obsazovat první celovečerák. A Jan, ten... Ten bude zatím maturovat, takže ten... No právě, no. Ten nejvyšší čas se vypravit na přijímačky na Damu. Nebo na Jamu. Ne, ne, fuj, tak so, tohle ne. Zatím to vypadá, že ne, že se vydá jiným směrem v naší rodině velmi neobvyklým a totiž... Že by? Tak, no, zatím... Přece nebete jezdit do ordinace do Brna. No právě. Kde je Nička, víme všichni, jak je zacpaná, když je to akutní, že než tam člověk dojede.
Tak jednička. No, no. Takže, že by takhle se vypravil. No, uvidíme. Jo, jo, jo. No, navíc, ještě tam jsou jiné možnosti u vás, ne? Nemáte vy vinohrad? No, máme, no. To je právě zuby... koši u vino... ty zuby máte postaráno, ale... No, ale o víno taky. On tatínek asi za 14 dní přijede, takže zase doplní lednici a on vždycky dorazí, přiveze plné krabice vína z vinohradu od nás a takže vlastně to je taky, jak si někdo říká, že přijedou naši, tak tohle je vlastně skvělý. Protože jde krabice a za ní je rodič. To máte hezký. Mm-hmm. A vy jako na vinařství, na vinohrad ne. Já nemám kdy. No, vy nemáte kdy, jasně. Ale tak já jsem tam samozřejmě vyrůstal, takže každý víkend od vlastně od jara do podzimu jsme trávili s motýkou v ruce, a takže já jsem si to jako užil, ale bohužel já k tomu mám pořád krásný vztah. Mm-hmm. Když je to daleko. Když to nemusím dělat. No ale jinak, jakoby, máte, pokud vy moderujete k Mochu v Kolín, takže vlastně dechovka, folklor, tak to máme blízké. Tak já jsem si říkal, kudy se ten oslý most vydá z toho vinohradu. Já vím, že v Praze chodíte na cymbál a ještě k tomu moderujete k Mochu v Kolín. Mm-hmm. To je netypické. No, v čem to je netypický? Já si nedovedu představit, že bych si třeba se Sokolem pokecal o dechovce. No a možná byste byl překvapený. Já teda musím říct, já už letošní ročník dělat nebudu, ale byl jsem tam asi 10 nebo 12 let dlouho a pro všechny takhle předpojaté mám dobrou zprávu. Zajděte si tam, protože je to jednak zadarmo. To taky není úplně špatný benefit celé věci. Já už jsem přesvědčený. A jednak se to stalo vlastně z toho festivalu, který vyháněl Kolín nějaký na 3 dny pryč, tak se stalo něco mimořádného, že všichni zůstávají tam a ještě přijedou jako lidi z celého světa, protože ona ta dechová hudba není jenom to, co my známe, že to je mca klasická, taková ta dechová hudba, která má taky velkou řadu příznivců, ale tam jezdí dechové soubory, které hrají big beat, jazz, filmovou muziku, symfonickou muziku. A musím říct, že když takový 80-90 členy dechový orchestr hraje třeba Eye of Tiger, tak kam se na to hrabe big beatová kapela? Vyrazím. Hmm? Asi se teda... Zadarmo, jak říkáte? Úplně zadarmo. Přijedu. Jenom mě trošku mrzí, tam teda nebudete. Hmm. Můžu přijet jako návštěvník. Přijet jako návštěvník. Těším se. Vasil Friedrich. Thank you.